Se nevím, se vám přiznám. Asi jsem idiot. Střední je to, OK. No, takže na střední jsem měl dready, takže je to 1:1, jo. Naše střední až Gimple, jasně. A existuje něco jako vejška teda? V tom lóru? Nebo to už máte hotovo? You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only Ne, není, OK. Azkaban. Můžete si říct, že je to pomocná škola pro děti, co si myslí, že umí kouzlit. Chápu. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Ty vole, jasně, že si dáme pivko. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least ještě něco jako kromě NK bylo ještě něco jako ovce. Aha. He's been terribly vague. Můžeš rozepsat ty akronymy, Ifame? Specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Já jí věřím, to prostě hodná babička, určitě nás nezradí. Jo. A to je na konci školy, jasně. Exploring some ruins and I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Víš, jako když u nás jdou na 8letý Gimple místo 2. stupně ze ŠOP. Jasně, chápu to. Děkuju. Jo, dává to smysl. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. Nejsou to žádný And hulenci. remember to use your field guide. It will be invaluable to Já si you. myslím, že ta paní And je invaluable streamerka, to me, paní as Weasleyová. I'll be using it to keep up to date on your progress. A má spolupráci stejně jako s X-Zonem a Gamematem, tak ona má s Field Guidem, protože to nějak podezřele často za sebou opakuje, čete. A nezapomeň na Field Guide. A když zadáš do chatu vykřičník Field Guide, dostaneš ho s 5% slevou. Tak. Si s ním mám pokecat. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you? Jo, počkej, ty myslíš tu paní, co učí tady herbalism? To je nejvíc. Kámo, u toho jsem spadl pod stůl, když jsem to viděl poprvé, jo. A doufám, že s ním můžu romancovat. A jestli ne, tak to vypínám tu hru hned. Podle netu ohavně vyčerpávající celočarodějné exameny. V knížce to určitě aspoň znělo podobně hustý. Tyjo, to je hrozně mrzutý, ale na rozdíl od jiných her mě tahle vůbec neláká se k ní vrátit. No. Tak prostě některé hry jsou designované na jeden jako dobrý průlet, některé jsou na znovu hratelnost, že jo. Někteří dali ruce pod stůl. No. Nic to nebylo, ale jsem jenom trošičku prokec. But I didn't tell her anything else about her travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now,
As capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Někteří ještě ten první den dělali zajímavé obrázky. And so that I may avoid another not so subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Mhm. Ten quest, jasně. Jasně, některé jsou locknutý questy. New spell can be earned by completing assignments or as quest rewards, jasně. Quest, jasně, takže já si tady vyberu buď to Defense Against Dark Art, anebo podíváme třeba tohle Leviosu si naučíme, ne Axio chci nejdřív. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. OK. Tak jo, teď jdem dál. Tohle je cool třeba, že vás to vede. Mně přijde bomba. Tak jo. Čete, já si dám maličkou tak 5minutovou beerback scénu. Jdu si na záchod a objednám si jídlo. A pak zase dál budeme pařit. Dokud nepřijde jídlo, pak si ještě dáme jedno video. Boží o Baldur's Gate 3, který budu jako komentovat. Ne, nebojte se, nebude to na YouTube. I když by se mi to vyplatilo, ale já reakcemi na YouTube, na jiný YouTube, tak nějak trošku pohrdám. Takže jenom tady si o tom kecáme, protože mě to zajímá, chtěl jsem vám to ukázat, viděl jsem půlku dneska ráno, přišlo mi to jako strašně super video. Dám beerback scénu, zároveň vám pustím znova část gamebooku, dneska ve 3 odpoledne budete rozhodovat jak dál, tak se na to zasoustřeďte. Pokud jste tady noví, tak my tady máme, protože tady ten kanál se soustředí hlavně na RPGčka, tak já tady vlastně skoro každý stream, tak mám pro vás připravený gamebook, který vy potom nějak dál samozřejmě posouváte. Jak si vzpomněl na Česnekovou a už musí na záchod, je to tak. Proto jsem říkal 5 minutek, bude to rychlovka. Za chvíli jsem zpátky, ale teď koukám, že beerback scéna mi tady nefunguje, tak já musím dřív odkliknout takhle a pak ji zase zakliknu a teď by to mělo fungovat. Tak. Přeplout jezero plné páchnoucího piva. V dáli slyšíš jekot dětí, sem tam vidíš i nějaké, jak se snaží na podobně zbastlených Popadneš kus obřího lízátka a na něm se pokusíš přeplout jezero plné páchnoucího piva. V dáli slyšíš jekot dětí, sem tam vidíš i nějaké, jak se snaží na podobně zbastlených plavidlech dostat ze zatopené vesnice. Ty míříš ale přesně opačným směrem než oni. Směrem ke kopci. K vrchu zoubkových víl. Doplaveš na břeh a chvíli ti trvá, než se odlepíš od zpropadené sladkosti. S kletím, že alespoň měsíc nevezmeš nic sladkého do pusy, začneš šplhat vzhůru. Krajina je tady úplně jiná. Žádné sladkosti, žádné křiklavé barvy. Spíš naopak. Polorozbořená barabizna s propadlou střechou, ve které se ale svítí.
Ukryješ se do řídkého křoví. Zrovna včas, když kolem tebe přelétne jedna ze zoubkových víl. Děsivá babizna s obřími žlutými zuby. Hádáš, že uvnitř jich bude víc, ale slyšíš zevnitř i dětské sténání. Jaký bude tvůj další postup? Zapálíš celou barabiznu, dětské jsou holt třísky, co létají, když les nebo tak něco. Jedničky do chatu. Pokusíš se vplížit do přízemí. Budete házet na skill, musíme přehodit 15 dohromady, 2 do chatu. Pokusíš se vyšplhat na polorozpadlou střechu. Budeme opět házet na skill a musíme přehodit 15. 3 do chatu. Zkusíš sestřelit vílu, co letí nad tebou. Budeme házet zase na skill, ale tentokrát budeme muset přehodit 20. A doufáš, že tě ostatní víly v barabizně neuslyší. 4 do chatu. Dnes se hlasuje, nebo se už hlasovalo, v 15:00, to znamená ve 3 odpoledne. Příští hlasování Gamebooku bude zítra, to znamená v úterý, ve 22:00. Tak dojdi a připoj se do našeho dobrodružství. Tak, jsem zpět. Jsem tady ještě pak přenastavit pár důležitých věcí. Koukám, když hraju na PlayStationu. Každopádně jdeme rovnou do hry. A hlasuje se, lalejte a vítám tě tady, hlasuje se dneska ve 3. Já to dělám teď tak, že vlastně chviličku se tady tak jako zevlí, já vám představuju Gamebook a pak to spustíme. Takže tak a předchozí díly máte když tak na Discordu a můžete se podívat, je tam růmka Gamebook. A že se můžete podívat, jak ten příběh dál jste vlastně vy posouvali. Všechno funguje? Doufám, že všechno je cajk. Na to. Někdo hraje. Dobrý. Když jsem tady nebyl. Hraje za Mrzimor? Hraju za Mrzimor, je to tak. Malváme si. Protego! To fakt cool. Tak. To jsi stál ty, ten Gamebook, nebo jaký to je? Jo, Nusfiri, já slyším jako scenárista totiž. Napsal jsem kdysi dávno 2 knihy a mám rád D&Dčko a jakoby Game Masteru a tak podobně. Takže jo, vždycky to vlastně vymýšlím. Na základě toho, co vy potom posunete ten příběh dál, tak já tady mám vlastně jako díky Midjourney obrázky, zároveň tady máte občas bosse, proti kterým musíte fightit. Zároveň mám tak nějak jako vždycky tak dávám ten Gamebook a jsem zvědavý, kam to potom jako, kam se to vyvine. Okay. No. No. Jo, takhle to dopadá, když prostě naserete ženu, no. Znám. Čau, co koukám dneska a trocha čara kouze, je to tak, Dlavo? Čau, vítám tě tady. To tak, dneska odpočíváme a celý tenhle týden, Dlábo. Je před Vánocema, tak mám nějakou náladu, zároveň jsem to nedohrál, je to RPGčko, takže to vnímám jako věc, kterou stejně jsem si chtěl zahrát. Původně jsem plánoval mimo stream a řekl jsem si, že proč ne. A zároveň od Exonu jsem dostal úplně boží produkty. Když tak se můžeš podívat, vykřičním giveaway a do giveaway na celý ten týden, takže všechno se tak nějak jako posedalo k sobě. Kolikrát to jsem říkal, to MTGA, neříkal, nevím termín. Teďkom z hlavy. Mám ho někde napsaný, ale nevím ho z hlavy. Děkuji, Hendo. Máte to ještě tak v chatu, kolem toho giveaway. Ještě proklikněte ty věci, co tam jsou fakt superový.
A na X-Zonu mají i další věci se slevou pro Harryho Pottera mimochodem teďko. Hello, I am Nettie. Ahoj. So you are the new student. Have you met Teď už není na Professor začátku, Roman yet? Ifamenově právě není na začátku. Já jsem právě jmenoval taky Jacksona a Livingstona. Welcome to year 5 of charm. Jsem začal před This will dračím be a doupětem. crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now everyone please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Letní prázdniny, kde jsou ty časy, čete? Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Časy jsou Now zase let's pět put those zpátky. textbooks to use as Děkuji they za blunt připomenutí, objects you Duško. so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Jako by vlastně nepochopil, proč je tady tohle. No. Jako asi tak jako minigamesa prostě, aby to vypadalo jako víc cool. That is not bad. You are a swift learner. Přijde I Big see že a tohle je lot dobře of napsaný. potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have Když jsem dostal ourselves zadarmo, a musím little něco udělat, excursion jasně, jasně. Mě to outside hrozně for a připomnělo spot of klasickou hru Harry fresh Potter 1 a air. 2. After me. První bylo ve službách krále Reginalda, ale až z Fight Fantasy. Já jsem měl první, máš pravdu, já jsem měl první totiž ne Livingstony a Jacksona, gamebooky, ale krále Artuše. I've always Myslím, že to found učení that fun kouzel. goes Jo, hand in jasně, hand chápu, with chápu. mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Dneska se snad rozklopil s milionem dotazů, takže vůbec nestíhám sledovat stále telefon u ucha, dnes se tady rozloučím takhle brzy, kouknu pak zpětně. Mějte se krásně, užijte si brada věci. Děkuji moc jiným, ať to jde od ruky. So Chápu, what někdy would be jeden our blbec news v tomhle, no. you'd start us off, Třeba ta Gamesa, si pamatuju, že jsem ještě hrál a to je prostě zábavná sama o sobě, Very úplně v simply, pohodě. cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. Very good. Okay. Mám jako dál makat, jo? Aha. That's it. Splendid. Easy. Very good. Points to Hufflepuff. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Cool. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Charlie, děkuji moc za follow. Pardon, že reagujem až teraz, ale umýval jsem
Ty jsi napísal knihy, jaké o čem? Dej s ženem. To moje nadšení je proto, že je to můj sen napsat knihu. Docela jakoby to trochu posadu, že to děláš furt sám, no, ale já tady budu mít jako asi čtení, jsem si říkal, Rakvo, třeba příští týden, když už teda jste na to tady ptalo hodně lidí, ale... Dobrý. Ona mi to srazí. Ta je svině. Ne. Proto. Já jí to srazím, koukejte. Nesrazím, do prdel, to jsem posral. Well done. Jaká dobrá, ty vole. Teď jí to srazím. To je vyrovnaný kůl? Right. Nádhera. Jedna se jmenuje Inter, a ta vyšla v Albatrosu a další ta vyšla taky v Albatrosu a to je pro buboše, protože jsem vyrůstal na Intru, střední celou. A druhá se jmenuje Krištofův vzdušný zámek, to je moje první knížka, to vyšla v Albatrosu a to je jako kniha pro děti. Je tam hodně jako inspirace Justin Garderem. A no to je asi číst, no. To je cool, tohle. Ne, ty vole, jsem takový greedy sráč, ty vole. Kdybych přestal škodit. Já jsem takový škodík, prostě klasický. Tak ještě jednou. You are not making this easy for me, are you? Here we go. No tyvo, tady je ten z nahovno tady s tím. Spadni! Červená. Aspoň se nemusíme hádat, kdo vyhrál. To dělám schválně, samozřejmě, čete. Takže tak, Rakvo. Good, both of you. Well done. A když už tady byl ten raid od Jardy, jak se hodí mě, že mu teď vyšla kniha. Jo, to je druhá, nemyslím, dokonce od Jardy. A tie game. It turns out we were evenly matched. Took me weeks to become proficient with Akio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Není zač. Rakvo, to nemusíš se to spílí to jde. Thank you, but I've been holding my own. I appreciate your confidence. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. To mám pocit, že ty vole jsem přiletěla z toho, z Jagged Alliance 3. Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. Máte tam kulobety? So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Is Wagadu a castle, like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside.
I remember the first time I saw it. The mist was so thick, I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me. This enormous school that seemed to be floating in midair. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. You can cast spells without a wand? Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use Accio on humans, if you're so inclined. A word, if you would. You'd be using it on clothing, to be precise, Sebastian. You know it won't work on humans. After my brother learned the summoning charm, it was constant Accio this, Accio that, cutlery flying everywhere. Quite unsafe, really. Tak jsem teď čekoval a obě knihy vyprodány. Hele, jako neprodávaly se špatně, ale byly ve velkém nákladu, protože Albatros, ten Krištofův vzdušný náklad, myslím, měl 3000 náklad a prodalo se, myslím, 2. A zbylý ten litr se pak prodává vždycky v takových těch levných knihách, takže ono možná to nejde buď to vůbec sehnat, anebo to jde se na Zapáďo, myslím. To samý asi Inter, takže dotisk asi nehrozí, no. Ale mám nějaké jako knihy doma, není jich moc. I Intry mám nějaký spare, myslím 4 už jenom. A Krištofův vzdušný zámek, říkal jsem si, že příští týden udělám čtení tady. A protože jsem strašný sellout, tak jsem si říkal, že bych udělal i giveaway. Vakšajne, děkuji moc krát za follow, vítám tě tady. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? And what a close match between you and Miss Onai. Invigorating. Hra reaguje na to, že jsem, že to bylo pade na pade. Nádhera. Though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment. Já ho určitě dělat nemůžu, Albatros asi možná jo, ale už jsem se s ním dlouho o ničem nebavil. Tak jo. Druhý level. Jupi! Hello there. You're the new student, aren't you? Hello, you wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Že se mnou vykecávají, to je hustý. Well, you certainly seem to hold your own in charms. A co je velká kniha neobyčejných zvířat? To byl přepis, to bylo zadání Čelouši, to je taky pro Albatros, vlastně pro děti, převyprávění. Já jsem si vlastně sám měl vybrat, jakých knih. Zadání bylo, že tam jakoby hlavní postavy mají být zvířata a mělo to být převyprávění pro děcka, aby přečetli knihy jakoby vlastně v takový jako Reader's Digest podobě mojí. Knih, který by normálně jako vlastně neměli šanci přečíst. Takže je tam spousty vlastně jako pros velkých, který já jsem pro děcka převyprávěl, ale tím, jak to není vlastně jako můj příběh, tak to jako nevyjmenovávám mezi jako svýma knihama. Pak samozřejmě do nějakých různých povídkových knih, taky pro Albáč jsem jakoby ještě nějaký povídky dával a tak, ale to jsou taky jako spíš jako side projekty.
A dobře, že jste zeptal, no. Tam jsou nádherné ilustrace, mimochodem. Teď jako doporučuji, ta kniha je nádherná, co se týče ilustrací. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. OK. Tak fajné. Jdeme dále. Mě právě na databázi knih teďka u tvého profilu vyskočilo, překvapilo mě to, protože jsem tě vždycky slyšel mluvit o 2 knihách. Jo, jsem to úplně zapomněl. To byla fakt jako kniha na zakázku. Upřímně jsem to dostal jako zakázku od Albáče a věděl jsem, že když to udělám, takže... Hej, čiča. Všude jsou čiči. Teď. Nebo si jich prostě víc všímám. Tak mám větší šanci, že mi tu knížku mojí vezmou. Story. A Albatros je dost dobrý velký nakladatelství, že jo? Pardon. Cool. To bylo i ve filmu, tady ty očka. Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. My thanks to you, healer. It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself... Mimochodem strašně se mi líbí, jak jsou tady udělaní ti učitelé. Všichni. Mají hrozně jako... Každý má svůj charakter, si fakt jako vyřádili. Merkary, moc krát děkuju za 26-měsíční resub na 2. úrovni. Vykřičník tier 2, mrkni, o co soutěžíš tento měsíc. Jako tier 2 resuber. Vítám tě tady. A já jdu jenom na otočku. Čandrej, čau. Na otočku si jdu pro jídlo. One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Jsem zpět. Tohle bude dlouhá lekce, je to tak, tohle bude velice dlouhá lekce. Duško to tady zná. Tak. Jo, děkuju, Dlabo, to je důležitá věc, na to jsem úplně zapomněl. Co se týče Vánoc, tak my tady máme takovou jakoby dobrou věc, co jsme vymysleli. A to je, že, a teď to vidíte v chatu, že pokud byste se chtěli přihlásit
tak buď to tady přes Google formulář, anebo když tak ještě potom na Discordu, přímo je Rumka Vánoce. Funguje to tak, že teď děláme během listopadu, tak sbíráme dobrovolníky, kteří by se chtěli náhodou třeba jako přihlásit do tohle, jako v úvozovkách programu vánočního, komunitního, našeho korporátního. Funguje to tak, že se přihlásíte a víceméně tím říkáte, že jste ochotný jednomu člověku z komunity, který vám bude náhodně vylosován, tak dát nějaký dárek podle některých jako věcí, které v tom formuláři ten člověk vyplnil a vy je budete potom vidět a zároveň vám bude daný jeden dárek. Já jsem taky součástí, vlastně už jsem tam vyplnil ten formulář, během listopadu takhle sbíráme lidi z naší komunity, který jako se mezi sebou navzájem podarujeme a potom na začátku prosince tak to random vlastně rozházíme kdo komu a potom budeme si dárky rozdávat poslední stream před Vánocema. Takže jste velice zváni, pokud by vás to zajímalo, tak to jsou vykřičník Vánoce. Moc krát děkuju Zlálili za rejdík. Děkuju moc. Vítejte tady všichni. Jana Týme, Kleopatro, Zlálili, moc krát děkuju za 7měsíční resub. To si moc vážím. Děkuju. Hraje se z té Ark, to což já vím, to jsem pochopil, že teď je pro Lily něco jako pro mě byly Baldur's Gate 3, že jo Lily? Myslím. Sanji, ahojky. Vítejte, tady hrajeme Hogwarts Legacy. Máme tady i skvělej giveaway vlastně až do čtvrtka, tak pokud byste náhodou chtěli třeba podpořit tento stream a mě a to, že tady takhle můžu zevlit a flákat se, tak když dáte vykřičník giveaway, tak si můžete podívat, já vám ukážu, mám takovouhle boží deskovku do giveawaye, která je odzkoušená, protože doma hrajeme s dcerkama a je to totální pecka. Pak mám, pokud byste někdo měl rád Dobyho, tak funky pop figurku a zároveň ještě LPčko Hogwarts Legacy, jakože sběratelský, tím můžete si třeba vyzdobit políčku. Tak se když tak mrkněte, máte teď když tak další informace a i v chatu, ale zrovna jste všichni od Lily přišli ve chvíli, kdy já jsem dostal jídlo. Zase quesadillu. Včera jsem jí měl večer a jsem teda trapnej, jo. A Tomáši Števové, děkuji moc krát za 111 bitů a vítám tě tady samozřejmě. Děkuji moc za příspěvek. A je dobré, že žiješ po tom víkendu. No a než se vrhneme zpátky do Hogwarts Legacy, protože vás tady hafec a to je dneska už 3. raid, což je mazec, já tady jenom změním PlayStation zase na komp a já jsem si tady výjimečně k jídlu připravil jednu věc, kterou jsem vám chtěl ukázat, to je video, který mi přišlo hrozně dobrý a na to se společně podíváme během toho. Jo. Daří se skvěle Sanji, po nějaký debce, co mi umřela kočka, tak to už je tak už trošku fuč, takže už to vypadá lépe. Koukám, že tady ještě jenom zvuky OBSka budou možná problém, teď už by to mělo fungovat správně všechno. Zdravím i tamhle nahoru, dvoukytko, čágo, vítám tě tady. Asi jdem na to. Přeju všem dobrou chuť, pokud zrovna papáte. Ček Marvine, čau. Rozbalíší? Nikoliv, to je pro někoho z vás, Ček Marvine, takže má ponožku v ruce. Když tak si můžete prokliknout ty linky na jednotlivé věci a můžete se na to pořádně podívat. Zároveň na Exonu jsou další slevy na Harry Potterské věci. Takže tak. Je to plzínka na stole a je tu quesadilla. Takže si jdu dát papáníčko. A zároveň se chci s váma podívat na tohle video. Asi možná do toho budu něco mluvit, ale nehodlám se to dělat jako reakční stream, jo, jen tak. Vím, že to video je tam hafec, chystám se na něj taky, ale dneska jsem se chtěl podívat na tohle. Děkuju moc, Hendu, mimochodem. A couple of months ago, Baldur's Gate 3 was released to a commercial and critical fanfare that seemed to surprise. Strašně dobrý video tohle. It seemed like the industry had underestimated the popularity of CRPGs, or at the very least a desire for deep and meaningful single-player experiences. A lot of people had opinions about this. Destin Lagari at IGN claimed that Baldur's Gate 3 was causing panic in game dev circles and showed that many developers just had low standards, while Jason Schreier said that the secret to Larian's success was that they were privately owned. And while those arguments definitely struck a chord with some people, I find that they're two-dimensional answers to a three-dimensional question. If there's one thing I've learned from over a decade of talking to people who make successful games about why they're successful, is that the answers are usually not so simple.
So today on By Design, I'm going to pick apart the development and reception of Baldur's Gate 3 and try to find some answers as to what made this game successful. To do this, I'm going to take a look at the history of Larian Studios, interview their director of publishing about their internal strategy, talk to Co-Carnage about the changing face of CRPG fandom, and try not to get too focused on the bear sex. But the bear sex was definitely part of it. The bear sex is causing panic in game dev circles. We have a lot to cover here, but A mimochodem důležitou věc, co říká, dostaneme se k ní, že nevynechává i to, že, nevím, jestli to zaznamenali, vy, co jste tady třeba přišli ze všech těch 3 raidů, protože my tady hodně žijeme Baldur's Gate 3 a všema jako RPGčkama, tenhle ten kanál na Twitchi se vlastně soustředí hlavně na to, tak předtím, než vyšly Baldur's Gate 3, tak byla vlastně jako taková poslední prezentace, Panel from Hell se to jmenovalo, a tam byla vlastně taková jako scéna, kde si jako diváci zvolili, že ten Astarion bude vlastně jako v úzovkách píchat s druidem Halsinem, ale vlastně ho změnili do medvědí podoby. A on mluví o tom, jak to byl vlastně jako marketingově strašně jako chytrý move, protože týpek, který tomu docela dost rozumí, a vlastně to bylo rozbírat celou tu vlastně jako, proč vlastně Baldury jsou tak slavní, jak jsou teďko ty 3. We're going to start with 3 topics first. Number 1, the history of Larian Studios. Number 2, a health check on the CRPG genre. And number 3, how Baldur's Gate 3 was marketed. Cool. Let's jump in. Okay, let's get the most obvious point out of the way. Baldur's Gate 3 is a fantastically well-made video game. It's wonderfully written, it looks gorgeous, it has great voice acting, interesting locations. Ano, to je dobrá hra, to říká hned teď, hnedkame. Ale bylo důležité nalákat, protože RPGčka počítačový nejsou mainstream, nebo nebyly doteď. Almost nothing else about Baldur's Gate 3's success is worth talking about. I když je milujeme my tady, protože tady jako se soustředí komunita, co je miluje, není to mainstream, jsou jiný hry, co jsou mainstream. Is a fantastically well-designed game. But there is still a question here. How was it well designed? No video game is made in a vacuum, so first let's establish the conditions that Baldur's Gate 3 was made under. And analyze how it appeals to both existing fans of CRPGs and seemingly this unexpectedly wider audience. I've spent the best part of a decade visiting game studios around the world, and in my opinion, if there's one element that contributes to the long-term success of any development team, an environment where people improve their skills and each new game is greater than the last, it's institutional knowledge. When game studios invest in their team's long-term health, Ježiš, já bych byl nadšený, kdyby se z toho stal mainstream a začalo podobně kvalitních her u nás vycházet víc. Otázka je, jestli by se mi to nepřejedlo. I u Baldur's Gate si musím dávat pauzy. Krokodil si, ono se to už děje. No totiž to není jako, že by to bylo Baldur's Gate 3 a vlastně to jako odpálilo. Už vlastně jakoby ta díra na tom trhu je a Baldury to vlastně jenom jako potvrdili, a protože hry trvají dlouho, že jo, než je dáš dokupy, tak vlastně už vedle toho tak teď máme Broken Roads, ty vyjdou, myslím, každý týden. Má to být nějaký jako post-apo RPGčko, izometrický vlastně z prostředí jako Austrálie, což já jsem teď zažádal o klíč a jsem na to zvědavý. Určitě bych se na to chtěl jít podívat tady na streamu, ale na co se těším hodně, a to je od 7. prosince, protože mám rád svět Warhammera 40K, tak má být první jakoby RPGčková hra ze světa Warhammeru 40K, jmenuje se to Rogue Trader. Bude to boží jak svině a budu tady kolem toho mít asi i subaton, budu tady mít jako spousty vychytávek, budu tady mít hrozně moc jako jiných her Warhammer 40K Reality, který budu hrát, budu tady mít spousty věcí do giveaway díky GameMatu, což je taky partner tohoto streamu. A další věci. Mám to jako, začínám toho mít víc a víc připraveného a myslím si, že by to mohlo být dost cool. Podobně jako Baldury, samozřejmě Baldury jsou větší hra. Ale jenom, abych vám to ještě prodal, tak Rogue Tradera dělají lidi, co dělali Pathfindera. Takže jsou to, jako je to už vývojářská firma All Cat Games se jmenujou, který už jako RPGčka umí dělat. A nevím proč Krokodilusy, ale já jsem to Broken Roads, já jsem na to ukazoval trailer dneska ráno. A mě to taky málem jako ulítlo pod radarem. Já jsem se na tom dostal úplně náhodou, protože hodně googlím i kvůli svým jako YouTubeovým videím, který dělám ohledně RPGček, když jste to mrkněte, dejte follow, pokud jste tady nový. A naštěstí mi to YouTube jako nabídnul, ale jinak to nemá vlastně skoro vůbec žádnou propagaci, no, na to, že to vypadá docela zajímavě, ta hra.
when they keep their smartest people, it has a multiplying effect on the rest of the studio. Like a paladin or a priest doing a spell or, some D&D shit. I don't know, cantrips. It allows decisions to be made faster, problems to be avoided earlier, and hopefully creates the conditions where ability is the most valuable asset. Smart teams keep getting smarter, and you can see that in a lot of your favorite games. Think id Software from Wolfenstein to Quake, Guerrilla from Killzone to Horizon, Tohle jsou dobrý CD příklady. Projekt from Witcher 1 to Witcher 3. Prostě vidíte, jak ty lidi se na tom jako naučili a dělali lepší a lepší hry. Studio with RPG pumping through their veins. They've been committed to this genre since the late 90s, slowly developing these skills while occasionally staving off bankruptcy. They've also learned some important and costly lessons. Both Divine Divinity and Divinity 2 were forced to market by their publishers long before the games were finished, so they kickstarted and self-published Divinity Original Sin. To nevím, jestli víte, ale jako Big Baldroom, tak vlastně Lariani, tak vlastně začali být známí a v úvozovkách úspěšní až od Divinity Original Sin 1, kterou jakoby kickstarterovali. Předtím dělali jiné věci a měli publishery. A byly ty hry, v obě dvě, co udělali, byly totální průser, nedodělaný, blbý, špatný, nefunkční, protože ti publisheri přestali mít prachy a donutili Larian, aby to vydali. Kvůli smlouvám, protože ty nějaký jako vlastně spolu měli. Od té doby se Sven Vinky, který vlastně vlastní celý ten Larian, se rozhodl, a je hustej, a je to vlastně můj jako idol a vzor, že si řekl, že na to sere. Že od této doby prostě udělá hop nebo trop a udělá Divinity Original Sin 1 a snad to vyjde a udělá to sám a už to od teďka dál bude dělat sám a nebude mít žádný publishery. Takže úplně jako totální pecka. Game was their moonshot, and it worked out. It sold 2.5 million units and was well received by the CRPG world. We gave it the PC Game of the Year at GameSpot. Here's me in 2014 talking to reviews editor Kevin Van Ord about how great the game is. Kevin would end up moving to Ghent to work as a writer on Divinity Original Sin 2, and he was needed. Dvojku jsem tady hrál s Erkin Bulsem. A ještě si chci zahrát znova sám. English as a second language. So to help improve that aspect of the sequel, aside from hiring Kevin, they also opened up a new studio jak se rozlostli, jo. to focus on writing. Takže Dublin, v Irsku a cost of hiring game devs in Belgium, they bought and expanded upon a studio they'd worked with in St. Petersburg. And to combat the crunch they had felt on Takže další, jenom kvůli tomu, aby měli jakoby, a pak ještě Kanada. Go through the night. They made key hires in areas they needed more knowledge in. And the studio now employs around 400 people in locations such as Ghent, Dublin, Quebec, Kuala Lumpur, Guildford, and Barcelona. So while Baldur's Gate has been working on for a few years, it's the beneficiary of over a decade of toil and craft, of business expansion and learning, of working in a particular genre and getting to understand their audience. Tohle mě sere, že nevím, to bych se chtěl podívat na to pak. They were already years further down the path than most studios. Na Divinity Original Sin mám za sebou 3 průchody. Já si dát jako ještě jedno tady na streamu. To try and make a game like Baldur's Gate 3 from scratch today. Okay, next up is the genre, and for Baldur's Gate 3 there are actually 2 genres we need to talk about. The first is computer role-playing games, or CRPGs. Think classic games like Baldur's Gate, Icewind Dale, or in more modern times, Disco Elysium. And the second is the more general pop culture genre of tabletop role-playing games. Let's get that one out of the way first. Tabletop role-playing games like D&D have gone through a popular renaissance over the past decade. I remember back when Critical Role were blowing up on Twitch around 2015. Since then, it seems like most content creators have given D&D a go. So while D&D is not quite Star Wars levels of popularity these days, it's much more popular than ever. Or at the very least, many of these social barriers that held it back so long have loosened. The popularity of CRPGs, on the other hand, is a lot more difficult to quantify. The original 2 Baldur's Gates are celebrated as some of the best CRPGs of all time, alongside their cousins Icewind Dale and Planescape Torment. Ta third person nebyla vůbec zlá hra, developerská verzi. When Disco Elysium came out in 2019, it made a lot of people, myself included, stand up and take notice of this genre again. It's another fantastically well-designed game that won countless awards, sold bucket loads, and inspired a generation of developers to give this style of game design a swing. But it's not like these games didn't exist before Disco. Games like Pillars of Eternity and Pathfinder were keeping the fire lit for years, albeit to a seemingly smaller audience.
It seems like a second wave of modern CRPGs is about to break, but truth be told, this genre is a little bit out of my wheelhouse. So to get a better example of the state of the market, the expectations of fans, and the success of Baldur's Gate 3, I jumped on a call with a streamer who's been doing long-play streams of CRPGs for years, even when the audience wasn't really there. And I guess it also helps that he was actually in. No, aby to nebylo RPG, aby si nemluvil o tabletopu, Big Pete. Are you scared? Did you wet your pants? Did you? Did you? One of the tropes with CRPGs is that they're super narrative heavy. They're really, really deep. You have to be into reading. And let's be blunt, they were kind of associated with being a nerd. You had to be a big art because they had hugely deep mechanics. You had to generally take a class at a local community college to know how to play them properly and build your characters right. Then you had, millions of words of reading on top of them. The last kind of caveat for that is they're generally long. They're these long, giant experiences. So, people just, the more of those you add up, the less you have in terms of an audience that even wants to / can play the product. The big thing with Baldur's Gate 3 is it's one of the first times we've seen a level of AAA quality resources go into a genre that frankly normally never makes enough money to see that. When every single character is professionally voice acted, professionally mocapped, when every single aspect of the game, especially in the first 2 acts on release, are rock solid with all avenues explored countless times to make sure that you can do everything you want to. When every piece of that puzzle falls into place, that creates a veneer that we're not used to seeing here. I'll never forget during one of the panels from Hell, when they mention that kind of almost casually, which is so wild, they said, based on your feedback in early access, we've decided to completely change the UI of our game and how it's presented to the player. They had their vision of what they thought was best in their game. And then thanks to their early access, strašně dají jakoby na fanoušky. Oni vlastně jako tu hru udělali pro nás, jo. To je taky jakoby velká pecka. Keep adding user feedback and then eventually it completely furt ještě zlepšují. And you look at what we got from release and compare it to what we got on the day 1 of early access and that shows you exactly what Larian did with their early access. They utilized it. Tomu se říká customer centric design. No. Je to dobře. Dělají to dobře a vydělávají na tom randa. Co ještě řekl, jenom kdyby náhodou někdo třeba uměl hůř anglicky, tak jako co řekl ještě za důležitou věc, ten Koch. Já s tím souhlasím, proto třeba jako až teď budu říkat a budu vám představovat ten Rogue Trader, na který se hrozně moc těším. Tak co má Baldur's Gate 3 a všem je fakt jako anomálie oproti ostatním CRPG, je, že má ten AAA přístup v tom, že tam máte opravdu hrozně moc cutscén a jsou nadabovaný. Což většina těch jako věcí typu prostě Pathfinder, typu Disco Elysium, typu Baldur's Gate 2, typu právě i Rogue Trader, co bude, typu ty Broken Roads, to postapo z Austrálie, co teďkon vyjde, jsou vlastně jakoby víc nerdí a hůř zkousnutelný pro spoustu lidí, protože je tam jako a Pillars of Eternity a vlastně trošku i Divinity Original 2 1, protože jsou jako hodně textový. Takže jsou pomalí, i na stream jsou pomalí, že jo, a strašně nezáživní a tak podobně. A tohle vlastně ty Baldur's Gate 3 poslali do prdele a proto bylo zábavný podle mě se i koukat na streamu a je pořád se koukat na streamu na Baldur's Gate 3, protože vlastně koukáte na film. Když budou jako jiný RPGčka, které budou pořád dobrý, pořád mě budou bavit, pořád je tady budu hrát, myslím si, že ale možná některý z vás budou bavit trochu míň, naprosto upřímně, protože se míň budete dívat na streamera, který zažívá film interaktivní, ale spíš na streamera, který zažívá interaktivní knihu. A to si myslím, že je jakoby velký rozdíl a to jsou jenom prachy. Jenom prostě, že na to ten Larian ty prachy prostě měl. Poking around online, there seemed to be a fairly consistent feedback loop between the players and the design team. And by having the game in early access for 3 years, by collecting heuristics, watching streams, and listening in on Reddit threads, it gave the studio the type of access to feedback that RPG developers don't often get. And of course, this wasn't their first rodeo. Děkuji moc krát. Víte, za follow. But how about the audience? Ko has been live streaming to CRPG fans for a couple of years now, so I wanted to know when this transition happened. When did stop being just popular with hardcore CRPG fans and break out into this wider mainstream audience? I feel like this has to be mentioned.
whoever at Larian decided that really shining a spotlight on the bear scene, whoever decided that should happen should get a marketing award. And let me tell you why. Of course, you know, we can laugh about it. It's hilarious. But I'll never forget the next day, I saw publications and stories coming out of companies that didn't even play games. I mean, these were companies that just followed internet culture and things. They never wrote about games. And all of a sudden, Baldur's Gate 3 is front and center. And then, you know, sure, it gets through the fact that the bear love, if you want to, but then you see at the bottom of these articles, you know, this is one of the first times in RPG will let you do whatever you want. Mám rád pozádek, že to je prostě jako geniálně vymyšlený, jo, jak se dostat prostě někam, kam normálně nemůžete nikdy sáhnout, respektive jo, ale třeba za prachy. The amount of people in my chat room that had said, I don't normally like CRPGs, but I love Baldur's Gate 3. The beautiful thing about Baldur's Gate 3 is even with its incredible veneer, beautiful presentation, amazing voice acting, amazing mocapping, an incredible cast of characters, at its heart, it's still a deep, rich, story-based, mechanically deep RPG game. And a lot of times these games are seen as pretty risky. As somebody who invests in games myself, especially more recently, Třeba jsem viděl, že Koch teď investuje prachy do her, to je cool. They take a lot of effort, and to put it bluntly, a lot of times they don't have that payoff. So my big hope with Baldur's Gate 3, and I've already seen it happening, is that it brings in new players that may have not normally been exposed to just how special these games can be. True. I have already talked to thousands of people at this point that have asked me, hey, I've played Baldur's Gate 3. I loved it. What do I play next? What else is there? And I'm really... Toho jsem neplánoval, jo, čete, ale mimochodem mám na YouTube, když tak poprosím Hendu, jestli by nemohl najít speciálně link na to video, pokud máte rádi Baldur's Gate 3. Já mám na YouTube video, myslím, že 10 dalších RPGček, který byste si když tak měli zahrát, pokud cítíte, že jste dohráli Baldur's Gate 3 a nevíte, co dalšího hrát podobného. Takže tak můžete mrknout. Hoping that this new exposure to the CRPG genre as a whole will propel the entire thing forward. We have Dramaturg mě taky zajímá. Owlcat that has Warhammer 40K Tohle Rogue Trader coming out je to, co tady se na to těšíme, jak svině, jo, čete. To je pecka. Just last week, Josh Sawyer of Obsidian was jokingly saying that if Phil gave him $120 million, he'd make Pillars of Eternity 3. So of course I was like, do it! To bych taky bral, ty vole, tu asi trojky. Sidebar. We're going to talk about the marketing in just a second, but first, I want to explore something that Coach just mentioned there. He said that Baldur's Gate 3 appealed to folks who had never really played CRPGs, and I'm wondering if a lot of these people are starved BioWare fans. From 2007 to 2013, we had a massive surge in popularity for role-playing games. The breakthrough success stories of World of Warcraft and Oblivion had a big part in this, and even Call of Duty was adding progression to their shooters from 2007. BioWare, the creators of Baldur's Gate 1 and 2, were the tip of that spear, with Mass Effect and Dragon Age achieving mainstream success for games that were focused on talking, diplomacy, and interspecies butt-rubbing. But since the ending of Mass Effect 3, BioWare have dramatically lost step with their fans, creating a handful of games that fall well short of expectations. Já vlastně ani nevím, co se v BioWare stalo, že tam začali pak dělat takové sračky, jako odešlo od nich hodně dobrých lidí, nebo víte to, čete? Somewhat due to a BioWare-shaped hole in the market. Have fans of those games been encouraged to try something outside of their comfort zone out of sheer depression? I've no data to back Já jsem zapomněl, že tady existuje asi tady ten, je to prokletí. What do you think? Let us know in the comments. So, we've established that Baldur's Gate 3 is a well-made game that appropriately met the market and exceeded expectations of both tried-and-true CRPG fans and a more general RPG audience. But we still haven't talked about how. To answer some of these more nuanced questions, I got in contact with Larian's director of publishing, Michael Dowse. I couldn't interview Michael remotely, but he very kindly responded to an email I sent the night before he was going on a well-earned vacation. Michael works out of Larian's Dublin office, but he himself is English. So, to get a character-appropriate voice for his email, I stuck 20 of my best English friends' names on a list and rolled for it. First, I asked Michael, what were the commercial expectations going into launch? The sales for BG3 are within my expected projections, but it's very important to understand that these projections are foundationally defined by support from our core audience.
and what we learn about who they are. There's no retail release. We didn't sim ship across platforms. A number of commercially questionable decisions were made confidentially, thanks in no small part to what we understand about our core community as a sort of microcosm of a much broader community. BG3 appeals to people who thought they'd like it and people who thought they'd never like it. Why that is probably the subject for a talk sometime. Baldur's Gate 3 is a game for people who like RPGs. So why do you think it sold so? Co jako vlastně říkají je, že což dělají chytře, že tím, jak dělali tu betu, docela dost dlouhou, že jo? Já nevím, kolik měla ta beta, ta trvala 2 roky, čete, nebo nějak tak? Baldur's 3.